Ahoj, mé jméno je Honza Ondruš, jsem redaktorem časopisu Fotbal netradičně a v tomto videu vám ukážu 5 velkorysých činů Cristiana Ronalda, které by mohly alespoň trochu zkreslit váš názor na něj. Ať si kdokoliv cokoliv myslíme o portugalské megastar, jeho sportovní kvality jsou zkrátka neoddiskutovatelné. Nejlepší střelec v historii Ligy mistrů neustále jednoznačně odpovídá všem jeho odpůrcům na kritiku, ovšem nečiní tak jen výkony na hřišti. I mimo něj ukazuje, že má srdce na správném místě, ovšem tyto dobré skutky skupina, která Ronalda zcela odsuzuje, ignoruje. I přesto jsem se však rozhodl vám 5 jeho nejvelkorysejších činů připomenout. Asi všichni víme, že Ronaldo dělá vše proto, aby měl po konci sezóny v přihrádce nejen týmové, ale i individuální trofeje. Přestože pro něj však mají tato ocenění neskutečnou hodnotu, nedělá mu problém místo na parování se pomoci dětem, které nutně potřebují nějaký ten peníz. Příkladů se dá najít hned několik. Například v roce 2011 obdržel Ronaldo zlatou kopačku za 40 nastřílených gólů pod José Mourinhem. CR7 však tento úspěch dlouho neoslavovala, ale trofej po několika dnech prodal na aukci přibližně za 1 400 000 liber. Tato částka se díky Ronaldovi využila na stavbu desítek škol ve válkou ohrožené Gaze. Podobně se zachoval i po zisku zlatého míče 2013, kdy věnoval více než 500 000 liber dětem s život ohrožujícími nemoci. A podobných příkladů by se dalo najít ještě několik. Ronaldovo jméno má samozřejmě neskutečný zvuk a velkou prestiž. Ovšem on sám své značky nezneužívá, ale naopak se snaží ji využít pro dobročinné účely. Je například ambasadorem 3 obrovských organizací Save the Children, UNICEF a World Vision. A pozice ambasadora pro Ronalda znamená opravdu hodně. Pravidelně se vídá s postiženými dětmi a pomáhá jim přechodit těžké životní chvíle. Často o nich mluví v médiích, jako například ve své řeči po zisku zlatého míče, a dost možná jste viděli i jeho Ice Bucket Challenge z roku 2014, kterou viděli miliony lidí po celé planetě a která se sbírala 100 miliony eur pro organizaci Save the Children. So Darren, I accept your challenge. Now I'm gonna challenge Beyoncé, Jennifer Lopez and Lil Wayne. Let's go, guys. V roce 2009 se až k Ronaldovi dostal příběh teprve 9letého Nuhuze Gilena v konečném stádiu rakoviny. Jakmile se Ronaldo o chlapcovi dozvěděl, nechal poslat řidiče pro Nuhuzeta a jeho rodinu a nechal je dovést do hotelu, kde momentálně přebýval tým Realu Madrid. Po konzultaci s Nuhuzetovým otcem však Ronaldo zjistil, že už se bohužel nedá se zdravotním stavem mladého fanouška téměř nic dělat. V Americe je sice možnost speciální léčby, ovšem na to nemá rodina dostatek financí. To byl však jasný hnací motor pro Ronalda, který celou léčbu zafinancoval. Vypadalo to nadějně, ovšem za chvíli se Nuhuzetův stav znovu zhoršil a tak se Ronaldo nabídl, že mu zaplatí veškerou lékařskou pomoc a pokusí se udržet mladého chlapce při životě. I přes veškerou snahu však Nuhuzet v březnu 2013 nešťastně umírá. Ve čtvrtém případě si nepovíme nic o Ronaldově štědrému vztahu k dětem, ale tentokrát si ukážeme, že umí být štědrý i ke spoluhráčům. Po zisku 10. titulu v Lize mistrů pod Carlem Ancelottim obdrželi všichni hráči Realu speciální bonus nejen od prezidenta Florentina Pereze, ale také od portugalské hvězdy. Ta totiž koupila všem spoluhráčům hodinky značky Bulgari za necelých 6000 eur. Tedy pro upřesnění, 6000 za kus, nikoli 6000 za všechny. Mít Ronalda za spoluhráče prostě přináší neskutečné výhody. Málo se to ví, ale jeden z hlavních důvodů, proč nemá Ronaldo na svém těle jediné tetování, je ten, že tetovaní lidé sice mohou darovat krev, ovšem až 6 měsíců po provedení, což je pro CR7 logicky nepřijatelné. Ronaldo je skutku poctivým dárcem krve a byl také zapleten v mnoha projektech, které tuto činnost jasně podporovaly a přesvědčovaly veřejnost k větší aktivitě v tomto odvětví. Sám také prohlašuje, že darování krve může zachránit život až 3 lidem v akutním stavu. Kromě krve je také Ronaldo zodpovědným dárcem kostní dřeně. Tu daroval například svému bývalému spoluhráči Carlosi Martincovi. Dubnové číslo našeho online časopisu Fotbal netradičně je k dispozici ke stažení a stále zdarma. Najdete v něm také můj článek o cestě na Ligu mistrů, zároveň se podíváme na hořký konec Wengera, případně talentovanou dvojici McTominay-Werner, ale také na méně známé kluby i ligy,
které na YouTube nerozebíráme, jako například bělehradské derby, italské Chievo a spoustu dalších článků s unikátní grafikou.